Čau ty děcka. Ahoj, fajn. Těšili jste se na příběh? Jo. Jo. Já mám na vás, děcka, takovou otázku. Máte rádi zmrzliny? Jo. A jakou? Já mám rádi čokoládovou. Aha, jahodovou. Ještě vanilkovou. A těšíte se na léto? Jo. Trochu. Na bázen, to je perfektní. Tak, děcka, já mám pro vás taky kraťučký příběh, jo? Tak, když jsem byl ještě malý chlapec, bydlel jsem ve velkém městě. Naší ulici projížděl každý den zmrzlinář. Víte, děcka, jak vypadá takové zmrzlinářské? Jo, přesně. No, a měl dodávku, ze které tu zmrzlinu prodával. Jakmile ho děti uviděli, rozběhli se za ním, protože ten, kdo první naskočil do dodávky, dostal malou zmrzlinu zadarmo. Moje babička mě varovala, abych do auta nenaskakoval, protože jsem byl ještě malý a mohl bych si ublížit. Jednoho parného letního dne jsem dostal velkou chuť na zmrzlinu. Řekl jsem si, že musím být v autě první a podařilo se mi to. Zmrzlinu jsem dostal. Chtěl jsem seskočit zpátky na zem, ale v té chvíli jsem... Co se myslíte, děcka, co se stalo? Přesně, uklouznul a spadl na tvář. Odřel jsem si čelo, nos i bradu. Řidič mě odnesl k mojí babičce. Pečlivě mi ošetřila rány a odřeniny. A mlčela. Věděla, že jsem ji neposlechl. V její tváři jsem viděl bolest. Stalo se to už velmi dávno, ale dodnes si to dobře pamatuji. Dnes už jsem dospělý. Snažím se nezapomenout na to, co mi radí Ježíš. Rozhodl jsem se poslouchat a nezpůsobovat bolest ani sobě, ani svým blízkým. Tak, děťatka, jaké ponaučení z příběhu? Přesně, máme poslouchat. Rodič. Ano, a uklouznout, to je také špatné. Tak, dobré, děťatka, tak konec příběhu a mám tu pro vás takovou malinkou aktivitu. Tak. Pane, jen milost tvá nabízí život nám. Ježíši, já k tobě volám. Ve všech mých nesnázích ztratit mě nenecháš. Ježíši, já k tobě volám. Pozvedám srdce mé, tebe chválím nade vše, život svůj chci ti dát, na věky tě uctívat. Lásku tak úžasnou, každý den dáváš nám, Ježíši, já k tobě volám. Pozvedám srdce mé, tebe chválím nade vše, život svůj chci ti dát, na věky tě uctívat.
by mě vzal si sám. Před tebou smím teď stát, Ježíši, já k tobě volám. Pozvedám srdce mé, tebe chválím nade vše, život svůj chci ti dát, na věky tě uctívat. Díky, Pane, naplňuješ láskou. Haleluja, přicházím za tebou. Díky, Pane, naplňuješ láskou. Haleluja, přicházím za tebou. Pozvedám srdce mé, tebe chválím nade vše, život svůj chci ti dát, na věky tě uctívat. Pane, jen milost tvá. Milé sestry a bratři, vážené zhromáždění, chci vás přivítat první sobotu v roce 2023. Sabinka říkala, že jsme vstoupili už do nového roku. Chce se vám to věřit, že už píšeme tento letopočet? Vždycky, když jsem chodil do základní školy, tak jsem první týden to popletl, a místo 1977 jsem psal 1976, ještě týden, než se mi to zaběhlo, že jsem v novém roce. Jak se vám píše nový rok 2023? Vzal jsem si dneska telefon na pomoc. Nebojte se, nebude zvonit, mám vypnutý zvuk. Ale chtěl bych vás na počátku povzbudit. Jedním e-mailem, který mi přišel, a budete hodně překvapeni. Já bych chtěl moc poděkovat ještě předtím, než ho budu číst, vám rodičům, kteří vedete své děti, protože to je obrovské vyznamenání pro naše děti a také učitelům a učitelkám v dětských sobotních školách. Takže čtu obsah e-mailu, který asi nemusím komentovat. Vážený pane kazateli, vážený sbore, Bystřický sbore, jo? Chtěla bych vám touto cestou poděkovat za vaši podporu na adventním koncertu Základní umělecké školy v Bystřici. Díky patří vašim dětem, které jsou velikým svědectvím nevěřícím dětem ve škole. Hned na začátku cvičení programu, když se ptám, proč jsou Vánoce a kdo je Ježíš, měli byste slyšet odpovědi vašich i jiných dětí z věřících rodin. Škoda, že nevidíte, jak se tváří, když někdo řekne Ježíšek a jak začnou vyprávět příběh o narození Pána Ježíše. Tehdy sedím tiše a poslouchám. A tak jsem se rozhodla, že když chce svět slavit mermomoci narození Krista, tak jim to podáme, jak se sluší a patří. Vaše děti ví, komu zpívají a o komu zpívají. A tím toto vystoupení má úplně jiný nádech. Má jiného ducha, je vidět nadšení a radost z toho, pro koho zpívají a na koho čekají. Ještě jednou děkuji a přeji požehnané radostné dny i celý
nový rok. Já si myslím, že už ani nemusím číst jméno. Možná ani vzhledem k tomu, že se to natáčí, by to nebylo vhodné. Takže pak se mě můžete zeptat na to soukromně. Takže díky Bohu za takové povzbuzení, které nepřichází až tak často. Spíš těch negativních věcí je víc. Pro mě to bylo velkým povzbuzením a věřím, že také i v této chvíli pro vás a pro práci s našimi dětmi. Pro svět nezačíná rok 2023 úplně ideálně. Vidíme obrovské snahy, pnutí o nové přerozdělení světa. A člověk by musel být slepý, kdyby už to neviděl. Ale když se podíváme i dovnitř, do té boží rodiny, tak vidíme věci, které nejsou úplně příznivé. Zničené věci, 1000 hodin lidské práce je pryč. K tomu ještě úraz. A díky Bohu za to, že je to tak, jak to je, protože různé konstrukce a kombinace nám mohou snadno napovědět, že mnohé věci by mohly ještě hůře dopadnout. A tak všichni myslíme na rodiny, které jsou v tom zainteresované. Ale myslíme také na rodiny, které řeší i v našem sboru vážné nemoci v pokročilém stavu. A ty modlitby už zazněly dnes dopoledne minimálně dvakrát. Může člověk v takových chvílích prožívat radost, být v pohodě a prožívat pokoj? Co naše víra ve zkouškách nového roku? Jak obstojíme? Jak naše víra obstojí? A tak si vaši pozornost dnes obrátit do jednoho listu, který z pohledu mnoha teologů je v Novém zákoně ten nejnepatrnější. A to je Jakubův list. Jakub je velmi zajímavá postava v novozákonní epištole, protože ne vždycky v dějinách církve byla tato postava pochopena a doceněna. Víme, že v Biblii vystupuje několik Jakubů, protože jméno Jakub v biblických dobách bylo poměrně běžné jméno. A tak máme Jakuba Zebedeova a pak máme také Jakuba Alfeova a oba byli učedníci Ježíše Krista. Ale víme, že i starší bratr Ježíšův se jmenoval Jakub. Přímo vyjmenovaný Juda a Jakub. Jakub byl pastýřem a kazatelem prvního jeruzalemského křesťanského sboru. A je zvláštní, že církev v Jeruzalémě ho připojila k 12 Ježíšovým učedníkům, ale přitom učedníkem původně vůbec nebyl. Věděli jste to? Církev to udělala skoro automaticky, protože viděla, že Jakub to je osobnost. Ten má ducha, to je persona. Víte, jaký měl problém apoštol Pavel, aby byl zařazen do toho výčtu apoštolu? A jak v mnohých epištolách se musí obhajovat a říkat, mě to apoštolství ostatní bratři upírají, ale já tam také patřím. Ale je zajímavé, že Jakub k tomu přišel jakoby skoro automaticky. Měl vysadní postavení i autoritu ve sboru. Jakub se představuje jako služebník Ježíše Krista. A když se podíváme hned na začátek té jeho epištoly, protože budeme pracovat s tím textem, minimálně prvních 8 veršů, můžeme si už ten text najít.
Takže Jakub se hledá velice dobře, protože je hned za epištolou Židům. Takže Jakub, první kapitola, první verš se představuje jako služebník Boží a Pána Ježíše Krista a ten, který posílá pozdrav 12 pokolením v diaspoře. Takže píše a záleží mu na těch, kteří nežijí přímo v Izraeli. On je ten, který žije v Jeruzalémě, ale má na mysli ti, kteří žijí v tom rozptýlení, kteří se rozhodli se přestěhovat, kteří žijí mimo tu sféru vlivu Izraele. Když čtete ten překlad v ekumeně, tak vám nic zvláštního na tom nepřipadne. Jakub služebník. Ale když čtete ten překlad v původním překladu, tak místo toho služebník, díval jsem se ještě včera na to schválně, večer, místo toho překladu služebník, protože to slovo služebník je velice eufemistické, velice zjemněné slovo. Ale víte, jaký tam je tvar? Otrok. Dulos. V řečtině otrok. Takže Jakub sám sebe nazývá, že je otrokem Ježíše Krista. Kdo by chtěl být dneska otrokem? Už nežijeme ani v otrokářské době, ani ve feudální. Chtěli byste být ještě dnes, v dnešní době, otrokem? Chtěl bych se ale vrátit, protože doba prvních křesťanů rozuměla tomu panství Ježíše Krista v životech křesťanů velice jednoznačně. Ježíš Kristus byl pro ně ten, který vykoupil své následovníky svojí krví a proto je jejich vlastníkem. Nechci pro krátkost času otvírat jiné texty, ale můžete si poznačit, kdo si značíte, 1. Korinským 7.23 anebo 2. Petrova 2. kapitola 1. verš. Uvěřit doslova znamenalo tehdy nechat se prodat do Ježíšových rukou. Docenujete ten význam? Nechat se prodat do Ježíšových rukou. Jako otrok byl prodán do otroctví. Ježíš je jejich králem, kterému chtějí být navždy poddáni. On určuje, co budou dělat, ale také jak to budou dělat. Otrok si nikdy nevybíral svého pána. Byl koupen za peníze a stal se majetkem svého pána. Mám takové obavy, že dnes tomu slovu vykoupení rozumíme příliš teologicky. Ale první křesťané se opravdu nechali prodat Ježíši do služby se vším, co měli a se vším, co byli. A proto neměli potom problém se ke svému spasiteli hlásit jako otroci. Jakub řekne, já nejsem nic víc než otrok Ježíše Krista. A on to říká jako titul. Všimněte si, to není něco, co by ho mělo snižovat. Ale když on řekne, že je otrok, tak myslí tím, že nic většího na světě neexistuje. Cítíte to tak, když tak čtete v tom ten list? Jakub říká, není nic lepšího, než být otrokem, než být služebníkem Ježíše Krista. Věříme ještě tomu dnes, v roce 2023, 7. ledna, že jsme vlastnictvím Ježíše Krista? Věříte tomu? On zaplatil a ti nám otevřel spásu. Od našeho křtu jsme Božím vlastnictvím. Všechno, co jsme a co máme, patří jedině jemu. Bratře a sestry, v našem životě byl přepsán list vlastnictví našeho života. Protože list vlastnictví patří jemu. Vypadá to tak, že
závazným vztahem k Bohu člověk všechno ztrácí. A může si to tak někdo myslet. Ale opak je pravdou. Člověk, když se prodá Ježíši Kristu a když dovolí se, a schválně používám několikrát to slovo, abychom mu rozuměli, když se necháme prodat Ježíši Kristu, tak to znamená, že zároveň všechno získáváme. Jakub se považuje za otroka, který je ke svému pánu připoután. Ale pozor, ne násilím, jako ten, kdo s důvěrou a s radostí se vzdál sama sebe a dobrovolně se zavázal sloužit milujícímu Bohu. A tak Jakub píše, jak už jsem zmínil před chvílí, 12 pokolení v diaspoře. Co to byli za lidé? Přemýšleli jste o tom, když jste četli Jakuba? Co to byli za lidé, kteří se ocitli v té diaspoře? To mohli být také křesťané, kteří se rozprchli po Římské říši, protože to nebylo úplně pohodlné žít v Jeruzalémě. Protože tam byli křesťané nejvíce pro následování. Nebylo pohodlné žít pro křesťany v Římě. No, protože ten Nero, když natáhl ruku, tak je měl blízko. A jiní císařové. Ale byly místa, kde to bylo snadnější. A tak se křesťané rozprchli po té Římské říši vlivem pronásledování a ze skutku to vyplývá, že zejména po smrti kamenování Štěpána. No a pak přijde Nero, další hon na křesťany pro následování a vidíme, jak ten Jakubův dopis je prorocký, protože Jakub říká, že křesťané budou potřebovat. Co budou potřebovat? Vytrvalost pro následování. Setkají se s lidskou slabostí, setkají se s nemocemi, setkají se ze smrti. A ne všichni jsou tak silní, aby dokázali čelit zkouškám. A tak generace křesťanů, kteří stáli v pronásledování, měli často blízko k tomu, aby tu víru zaměnili v nějaké odříkané vyznání. Já věřím. Ale co to znamená doopravdy věřit? Co to znamená věřit, když se mi stanou špatné věci? Co to znamená věřit, když to není úplně pohodlné pro mě? Vidíte, jak ta víra nabývá úplně jiného smyslu? Vyznávat Krista bylo nepředstavitelně těžké v té době. A Jakub říká, že víra v Krista to není pouze přesvědčení. Často slyšíme od křesťanů, tak víra to je, nebo od nevěřících lidí, víra to je to, že věříme, že Ježíš Kristus stal z mrtvých. Taková jednoduchá definice. Ale to není pouze o tom. Víra není pouze o tom, že Ježíš Kristus vstal z mrtvých. Není to o tom, není to o té vypovědi. Nečelíme stejnému pokušení jako křesťané v té diaspoře? Tolik věcí víme, ale co nás motivuje ke skutečným rozhodnutím? To právě ukazuje až ten reálný život, který žijeme. A víte, že pro Jakuba nebyl závěr života úplně optimální. Víte, jak skončil? Jako všichni ostatní apoštole. Aby jeho smrt byla hodně těžká, tak v roce 62 našeho letopočtu na podnět židovského kněze Anana byl zavražděn. Ale ne lehce a obyčejně. Nejdříve ho zhodili z věže chrámu a pak ještě žil a pak ho ještě dobili kamením. Tak by byl konec Jakuba. A tak první věta Jakubovy epištoly používá vzácný výraz, který jiní apoštole téměř nikde nepoužívají.
Trochu se o to snaží Petr ve svých epištolách. Ale Jakub to říká a řekne daleko jadrněji a řekne to daleko přímněji. Víte, co říká? Ve zkouškách se radujte. A teď si spoustu z nás klade otázku, Jakube, ale ty si asi mýlíš. Tak lidé jsou kvůli víře vyhánění z domovu, jsou zatýkáni, a Jakub říká, a v ekumeně to tak nevyzní, ale v kralickém textu to ještě více vyzní. Milan to má otevřené, kralický text před sebou. Už ho vidím, jak tam čte. A on, kdyby to mohl teď přečíst, tak řekne, že králičtí používají za největší radost mějte. Je to tam tak, Milane? Za největší pak radost mějte. Všimněte si, jak je to absurdní. Jakoby člověk už neměl z ničeho větší radost, než z toho, že na něho přijde zkouška. Dokážete si představit takovou radost, že na vás přijde zkouška pro následování? Kdybyste to někde řekli mimo církevní prostředí, tak si lidé klepou na čelo a řeknou, jsi vůbec normální? Za největší radost mějte, říká Jakub, když přicházejí do vašich životů zkoušky a pro následování. Když se nám bolesti svírá srdce, můžeme mít úsměv na tváři. A přitom Jakub to nepokládá za něco negativního, ale vidí v tom příležitost, aby se osvědčila jeho víra. A tak já ani nemám odvahu to číst v tom kralickém překladu, protože se jim to mi zdá až neskutečné, až v nějakém snu, radši budu v ekumeně, aby to bylo trochu zjemněné. Mějte z toho radost, moji bratři, když na vás přicházejí rozličné zkoušky. Vždyť víte, že osvědčili se v nich vaše víra, povede to k vytrvalosti. A vytrvalost, ať je dovršena skutkem, abyste byli dokonalí a neporušení všech nedostatků. Všimli jste si, že boží způsob výchovy a náš lidský je trochu jiný? Jak my vychováváme v církvi? Člověk, když má zájem o Pána Boha, tak projde nějakou přípravou ke křtu, pak chodí do sboru, učí se sloužit. A to je to základní minimum pro takového křesťana. A když někdo chce dál, tak studuje na semináři a stane se z něj nějaký kazatel, misionář. Ale je zvláštní, že Bůh nás formuje jinak. Bůh nás formuje tak, že na nás nechává procházet zkouškami. A když se octneme uprostřed v tom ohni, tam, kde je ta největší teplota, tak přirozeně já a ty hledám unikovou cestu. Kdo by tam chtěl zůstat? Komu je dobře, když už nemůžu vydržet? Když se ocitneme uprostřed zkoušek, hledáme přirozeně unikovou cestu. Víte, jak to dělali Izraelité, když vyšli na poušť? Přišly první zkoušky. Najednou přišli k pramenu vody a ta voda, vypadala sice voda jako voda, ale nedala se pít. Byla hořká. A co dělali Izraelité? Reptali. Mojžíši, zabalíme ty kilometry a vrátíme se zpátky do Egypta. Taky hledali přirozenou unikovou cestu. Jdeme to zabalit, jdeme to vrátit. Nechceme někdy, bratře a sestry, odložit víru a v životě si některé věci ulehčit
Může to být lákavý, předčasný únik ze zkoušky. A připouštím, že v životě přicházejí chvíle, a tak to prožívám i na sobě, že v těžkých chvílích přestávám rozumět sám sobě, nerozumím někdy ani svému Bohu, někdy nerozumím ani své církvi. A k tomu se ještě přidá mnoho vnitřních zranění, které můžeme zažít. A ptáme se, jak to člověk má unést. Ze zkoušky nikdy nemůžeme vyjít stejní, jak jsme do ní vstoupili. A ptám se, co když nám Bůh neposkytne žádnou unikovou cestu? Co nás chce naučit? Na co nás chce připravit? Zkoušky nejsou jenom nějaké nepříjemné závady, které bychom chtěli rychle odloupnout, odstranit, protože nám překážejí. Procházíme jimi z důvodu našeho růstu, abychom byli proměněni, aby bylo proměněné mé sobecké myšlení. Mé sobecké myšlení, nebiblické názory, mé nezralé postoje. Pokud opravdu chceme do nebe, nejde to jinak, než aby nás Bůh oprostil od všech nedostatků a tak na nás dopustí padnout mnohé zkoušky. Našel jsem citát knížete kazatelů, kterému často naslouchala anglická královna, když kázal. A on napsal zajímavý citát. Pokud křesťan neprochází zkouškami, stane se pyšný. Nebude schopen soucitu s ostatními a zameška lekci, kterou se nikde jinde nenaučí. A jeden obrácený křesťan řekl takovouto větu. Všechno, co do mého života přineslo opravdovou hodnotu a světlo, přišlo v trápení, ne ve štěstí. Je to těžké, ale výsledek má prohloubit naši víru. Můžeme ji prokázat v zátěžové situaci, protože teprve tam se ukáže její kvalita. Je snadné být milý a přivětivý, když je všechno dobré, když nic nehrozí. Není problém milovat, když mě všichni uznávají a všichni se mnou souhlasí. Není těžké Bohu děkovat a chválit ho, když jsem zdravý a když jsem úspěšný, když mi všechno vychází. Ale co když přijde odmítnutí, co když přijde rozčarování a co když přijde nemoc? Mohou přijít bolesti a tehdy můžeme pochybovat o sobě, o druhých, o církvi a někdy i o Bohu. Bratře a sestry, ve zkouškách se chvěje naše víra a ukazuje, jaká je její únosnost. Ale když se toto děje, když už ten nosník, na který působí obrovský tlak, vy, kdo jste dělali strojní průmyslovku, tak to znáte, ten obraz. Mám ho dodnes před sebou. Když ten nosník je v zátěžové zkoušce, tak tehdy Bůh na nás může nejvíce pracovat, může nás nejvíce formovat. Všimněte si, jak Jakub sleduje, když popisuje zkoušku, jak tam popisuje tu posloupnost. A říká, vytrvalost a mnoho vytrvalosti je dovršeno skutkem, abyste byli dokonalí a neporušení prostí všech nedostatků. Na počátku je víra a na konci je dokonalost. Není to růst? Není v tom posun? Ten, kdo dojde po cestě k cíli,
tak uzraje a tehdy bude přinášet ovoce. Bratře, sestry, Bůh každému svěřil úkol, abychom ho naplnili. A já nevím, jaký Pán Bůh tobě svěřil úkol, to musíš vědět ty, protože Bůh ti to řekne a ví to Bůh. Ale kvůli čemu vlastně tady jsi a proč vlastně žiješ? Proč je Pán Bůh zachoval až do dnešního dne? Je to milost? Je to dar? Bůh nás chce provést životními zkouškami, které nás uschopní k naplnění našeho životního poslání. A nebo chceme neprožívat zkoušky, ale pak vám garantuju, že se zakonzervujeme a zakrníme. A proto Jakub říká v 5. verši, protože předpokládá, že zkouškám nerozumíme a nikdo z nás nerozumí zkouškám. A nenarodil se žádný teolog, který by to vyzkoumal, jak to je, aby tomu porozuměl, ani se nenarodí. Protože Jakub si je vědom toho, že tomu nebudeme rozumět. A tak říká v 5. verši, má-li kdo z vás nedostatek moudrosti, a to má-li, to jsme všichni, ať prosí Boha, který dává všem bez výhrad a bez výčitek a bude mu dána. Kde si jsem zaslechl takovou větu? Já jsem si ji napsal. Musel jsem si ji napsat, protože bych ji zapomněl. Já vás si pozbudit, bratři a sestry, některé věty, když uslyšíte, tak si je napište. Noste sebou tušku a papír, protože když je uslyšíte, v tu ránu je zapomenete a přijdete o strašně moc. Takže neustále tušku a papír v kapse a zkuste si některé věci poznamenat. To je tak moudrá věta. Nemodli se za to, aby tě Pán vysvobodil z toho, co prožíváš, i kdyby to bylo hodně zlé. Ale modlí se za to, aby tvá situace co nejdříve dosáhla cíle, pro který tě Pán do ní uvedl. Mám to ještě jednou přečíst? Nemodlí se za to, aby tě Pán vysvobodil z toho, co prožíváš. To může být laciné. Ale i kdyby to bylo hodně zlé, modlí se za to, aby tvá situace co nejdříve dosáhla cíle, pro který tě Pán do ní uvedl. Až dospěje do cíle, zkouška pomine a Pán ji ukončí. Není to dobrá zpráva? V absenci moudrosti při zvládání zkoušek máme prosit Boha o pomoc. Mnohdy nevíme, co Bůh s námi zamýšlí. A k tomu potřebujeme se modlit o moudrost. Bratře a sestry, ještě více než studovat, proč se některé věci staly a jak se staly, je důležitější se modlit za moudrost, abychom pochopili, jak nás Pán Bůh chce v té situace vést a jak nás chce provést. Mnohdy moudrost od Boha nemáme, protože neprosíme a spoléháme na své vlastní poznání. Spoléháme na své vlastní úsudky. Ale zkoušky by byly bezvýznamné a nesmyslné, kdyby pro ně náš Pán neměl konkrétní důvody. Ještě jednou. Zkoušky by byly bezvýznamné a nesmyslné, kdyby pro ně náš Pán neměl konkrétní důvody. Proč je dopustí? Někdy je pro nás obtížné osobně přijmout skutečnost, že procházíme těžkým obdobím. Ale i v tom potřebujeme zápasit za to, aby tvá situace, moje situace,
co nejdříve dosáhla cíle, pro které tě Pán do ní uvádí. Protože až dospěje do cíle, zkouška sama pomine a co? Pán ji ukončí. V absenci moudrosti při zvládání zkoušek máme Boha prosit o pomoc. Mnohdy ani nevíme, co Bůh s námi zamýšlí. A k tomu potřebujeme se modlit o moudrost. Biblická moudrost je zvláštní schopnost, kterou dává jenom Bůh rozpoznávat Boha v různých okolnostech života a vnímat Boží vedení. Mnohdy moudrost od Boha nemáme, protože neprosíme a spoléháme na své vlastní poznání. Někdy je pro nás obtížné projít takovýmto obdobím a prosme o moudrost. Není každému dáno poznat, co Pán Bůh sleduje, když na nás dopouští zkoušky. Bůh ale takové pochopení smyslu a důvodu nám chce ve své moudrosti ukázat. Pochopení důvodu našich zkoušek nepřichází automaticky. Ale máme-li projít zkouškou, aby nás budovala, nemůžeme ji nikdy projít bez modlitby. A tak vždycky, když procházíme zkouškami, ptejme se Boha, co nás chceš, Pane, s tím naučit? Jakub také ví, že když budeme procházet zkouškami a těžkým obdobím, že někdy zapomeneme na modlitbu, a proto nás tomu vede, abychom prosili o moudrost. Ale také ví, a to je od 6. verše poznamenáno, ať každý prosí s důvěrou a nic nepochybuje. Kdo pochybuje, je podoben mořské vlně, hnané a zmítané vichřici. Ať si takový člověk nemyslí, že od Pána něco dostane. Je to muž rozpolcený a nestálý ve všem, co činí. Bůh říká, že když pochybujeme, tak ani nedostaneme moudrost od Boha, aby nám Pán Bůh řekl, jak nás chce vést. V modlitbách při zkoušce se má projevit víra. Očekáváme od Boha jenom líbivé a jisté odpovědi? A nebo jsme připraveni říct, Bože, dělej se mnou, co chceš, můžeš se dotknout i těch nejcitlivějších míst. Jsme schopni toto říct dnes dopoledne? Jen Boží odevzdané děti prožívají spolu s bolestí v srdci i radost z Božího vedení. A všimněte si, že když Jakub mluví o radosti, tak nemyslí takovou tu diskotékovou radost. Jo? Takovou tu radost z euforie. Ale je to radost, která je ovocem ducha. Víte, že radost je jedna z ovocí ducha. Radost, pokoj, trpělivost, dobrota. Nic v našem životě nebude silné a pevné, když nebude provázeno tréninkem. A to spoustu z nás ví. Jak se sílí naše svaly? Tím, že pravidelně cvičíme. Jak se připravuje strom na to, aby ho vítr nepřevrátil? Jak? Kořeny. Všechno je v kořenovém systému. Víte, že smrk má ten kořen takový plochy, jo, je těsně pod zemí. Přijde vítr a jedeme kolem lesa, a spousta smrku leží. Ale jsou stromy, které mají kulové kořeny, hluboké kořeny a ty se spíš zlomí, než se převrátí. Když pravidelně odolávají porivům větru, tak ty stromy jsou schopné vydržet. A víte o tom, že uhlík se mění v diamant pod silným tlakem?
Víte, že diamant je vlastně jenom uhlík a grafit? Ale rozdíl je v tom, že je stlačený. Když by nebyl tlak, tak zůstane jenom uhlíkem. A když přijde tlak, stane se z něho diamant. Není to úžasné? A ocel, ta se zrušlechťuje, když ji dáme znovu do ohně a když ji znovu a znovu přetavujeme. Slyšel jsem vypovědi lidí, kterým se během zkoušky podařilo vyřešit nejeden dlouhodobý životní problém. Nebo udělat životní rozhodnutí, které by předtím nikdy nebyli schopni udělat. A tak připustme, že zkoušky podle Jakuba nás mění a pokud nevíme v čem, modleme se, aby nám to Pán Bůh ukázal. Protože pouze v Kristu služebníci a otroci odevzdaní křesťané se můžou radovat ze zkoušek, které na nás přicházejí a také budou přicházet. Končím žalmem 119. veršem 71., kde žalmista říká takovou úžasnou hlubokou myšlenku. Byl jsem pokořen a bylo mi to k dobru, protože jsem se naučil tvým nařízením. Amen.